Dobrý den, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Mám tu čest vás přivítat na další akci, ve které se budeme věnovat směrům v přípravě budoucích učitelů. A po první panelové diskuzi, na které víte, že jsme měli možnost přivítat pana Ondřeje Štefla, tak jsem si pozval dva kolegy z Ministerstva školství, pana Matouše Božkovce a pana Jana Mušutu. Původně víte, že byl pozván Jakub Drbohlav a ta myšlenka, vlastně proč jsem pozval zrovna tady tyhle kolegy, tak byla taková, že já, když jsem nastoupil do funkce v tom mém prvním volebním období, tak se shodou okolností vlastně ministerstvo rozbíhalo, ještě byl ministrem pan doktor Plaga, reformu pregraduální přípravy učitelů. Takže já jsem jako čerstvý děkan vlastně nejel, protože byl covid zrovna v té době, takže jsem se účastnil jednání, kde se poprvé tady o té reformě mluvilo a jako garanti nebo prostě ti, kteří měli tu reformu připravovat a vlastně vůči fakultám zajišťovat, tak byla taková z mého pohledu partička vlastně mladých kluků. Byla genderově nevyvážená, teda musím říct. A samozřejmě, že já jsem s tím až zas tak úplně velký problém neměl, ale přeci jenom myslím si, že ty vztahy a ta důvěra a vůbec ta komunikace se nenastavovala úplně jednoduše. V podstatě to mohlo být vnímáno i tak, že fakulty mají nastavené procesy a mají nastavené nějaké hlídání kvality a tak dále. A teď přichází teda někdo zhora z ministerstva, aby nám říkal, jak to máme dělat lépe. No a ještě jsou to kolegové, kteří vlastně vypadali jako víceméně naši studenti, jo, když se na to člověk tak jako podíval. No, já, abych už to směřoval teda k zahájení, tak postupem času jsem zjistil, že je to skupina mladých lidí, která je motivovaná, snaží se vlastně v té problematice neustále vzdělávat a hlavně si myslím, že se snaží pracovat pro dobro fakult. O tom jsem se jako přesvědčil. No a protože ta reforma pregraduální přípravy je prostě fakt, je to proces, který běží a který ministerstvo nějakým způsobem nastavilo. Já osobně doufám, že je to i příležitost pro přípravu učitelů, tak si myslím, že je dobré se tady vlastně o tom pobavit s kolegy, kteří za ministerstvo na té reformě přímo pracují. Takže i když tady není Jakub Drbohlav, já jsem ho zmínil na začátek, protože on byl takovou tváří, možná i s tím svým jako mladistvým zjevem, takovou tou tváří té skupiny, tak ten bohužel nepřijel, ale poslal za sebe pana magistra Mušutu. A je to pro mě zajímavé v tom, že pan kolega Mušuta ještě má navíc na starosti jako regionální školství. Takže dopady pregraduální přípravy učitelů, vůbec přípravy učitelů do regionálního školství budeme moci s ním dneska vydiskutovat. To, co jsou kolegové zač v uvozovkách, tak jsem se snažil vtěsnat do těch 2 medailonků, které jste si přečetli. Publikoval jsem je na sociálních sítích, i jsem je vám vlastně posílal. Takže to představení nějaké základní proběhlo. No a ta témata, o kterých dneska budeme mluvit, tak je to především reforma pregraduální přípravy učitelů, která má vlastně 6 základních cílů. Já bych asi jel po těch jednotlivých cílech a jeden z těch cílů, u kterého se můžeme zdržet déle, tak je právě kompetenční profil absolventa, který měl především na starosti Matouš Božkovec. Ale nejprve bych samozřejmě dal slovo kolegům s tím, že bych se jich zeptal jako první otázku, jaké je vaše postavení v rámci reformy pregraduální přípravy učitelů, jaké je vaše vlastně postavení tím pádem na ministerstvu školství a jaký je celkově váš vztah k fakultám připravující učitele. Takže 3 takové podotázky, jestli můžu poprosit. Tak já začnu. Dobrý den.
Já jsem Honza Verešmušota. Od těch 3 let, co jsme začali, tak se mi změnilo příjmení. Všem těm lidem, co tam byli, se narodili děti, takže už nejsme takový jako mladěši. A moje postavení na ministerstvu a proč vůbec řeším reformu pro regionální přípravy učitelů. Jsem ředitel odboru, který má na starost péči o zaměstnance v regionálním školství, mimo jiný teda o učitele, další pedagogické pracovníky, jejich kvalifikaci, odměňování, kariérní systém a podobně. A to je ta sekce regionálního školství. Nejsem tedy ze sekce vysokého školství, neřeším vlastně výzkum, vědu a vysoké školství jako takový, řeším specificky přípravu učitelů a dalších pedagogických pracovníků. A my jsme to před 3 lety, my jsme to vlastně vykopli, nebyla to žádná politická objednávka, že se má jako dělat reforma pro regionální přípravy učitelů. My jsme se to identifikovali sami a prosadili jsme si to u pana tehdy ministra Plagy. A to ne proto, že bychom se nudili, nebo by nám to přišlo jako nějak nejjednodušší věc, co začít dělat, ale protože jsme si to identifikovali jako úplně zásadní věc pro vzdělávání jako takový, nejen jako to vysokoškolský, ale zejména to regionální školství. A zároveň věc, která bude trvat nejdýl ze všeho, co chceme dělat. Protože bude trvat dlouho, než se ty změny, než se ty pozitivní posuny prostoupí do toho systému níž. Takže my jsme si řekli, fakulty by měly v těch vyspělých systémech fungovat jako centra inovace, které jako jsou lídry v těch regionech toho regionálního školství, působí nějak v celoživotním vzdělávání těch učitelů, působí jako něco jako garant té kvality toho vzdělávání, kvality těch učitelů. A měli jsme pocit, a to asi budeme rozebírat podrobněji někde v té diskuzi, že máme co jako dohánět, ne nějaká konkrétní fakulta, není to otázka Plzně třeba, ale že v republice, co jsme měli data třeba z Talisu, že jsou oblasti, kde se ty studenti necítí připraveni na tu praxi, nebo že v nějakých evaluačních zprávách vykazují třeba nespokojenost s nedostatkem praxí a nepraktičností výuky, přehlcením oborama a podobně. A že ty fakulty vlastně pro zástupce, to je zase taky anekdotický, pro zástupce těch jako regionálních škol, pro ty ředitele nejsou těmi partnery, se kterými oni jako by se na ně obraceli v otázkách třeba dalšího vzdělávání těch učitelů a supluje to třeba tady nějak soukromý sektor. Takže všechny tyhle ty vlastně potenciály k růstu jsme si řekli, že je škoda nevyužít a že je potřeba začít s těmi fakultami víc tím jako spolupracovat a identifikovat se ten problém a začít ho řešit. A to nejen kvůli té přípravě učitelů, ale i právě kvůli tomu prozařování do toho systému. A formálně, proč jsme to začali dělat, je, že učitelství je regulovaná profese, to znamená, abyste mohli učit, potřebujete kvalifikaci, abyste získali kvalifikaci, musíte vystudovat studijní program, který schválí ten regulátor a my u nás na odboru, jehož jsem ředitelem a Kuba Drbohlav je tam můj zástupce, tak právě dáváme ten palec na tu kvalifikaci. To znamená, že každý studijní program, který vede k učitelství nebo k nějaké pedagogické kvalifikaci, musí a musel v minulosti od roku 2016, tuším, projít přes ten můj odbor. A my jsme se doposavat k tomu vyjadřovali formálně, moc jsme nevyužívali tu naši jako roli, aby jsme komunikovali s těmi fakultami a snažili se ty studijní programy třeba designovat nějak co nejlíp. A druhá věc je, že i máme vlastně poptávku, nebo jsme tady za tu poptávku po těch jako absolventech z hlediska toho regionálního školství. Takže proto se tomu věnuju a proto vlastně jsme začali vytvářet tým na ministerstvu, který se tomu věnuje, protože já jsem jako, mám těch agent hodně, které řídím a sám jako bych nebyl schopen to dělat. Hlavně to dělal Kuba Drbohlav, ale další posilu byl Matouš Bořkovec, který teda může asi říct to svoje postavení a proč to dělá. Dobrý den. Dobrý den, jo. My moc děkujeme za tu příležitost se s vámi tady setkat a diskutovat. Já věřím, že to bude hodně oboustranné. My tady sedíme za tou katedrou, je to takové jako srandovní, ale tak i pan děkan začal trošku odlehčeně s tím naším mladistvým vzhledem. Mně bude 40 za rok, takže já nevím, kdy mě začnou konečně lidi brát, že už jsem dospělej, ale to nevadí. Prostě tak vypadáme. Nicméně já vlastně mám na starost jako koordinaci té naší práce za ministerstvo na té reformě, takže jsem jeden z mála lidí, kteří na tom pracují na plný úvazek, ale ještě tady s námi je Honza Vácha, tamhle v první lavici náš nový člen týmu a posila, takže ten se tomu taky věnuje
a věnuje hodně. A vlastně ten vztah k fakultám připravujícím učitele, jako já osobně velmi silně věřím, že potřebujeme co nejsilnější veřejné vysoké školy v přípravě učitelů. Ta diskuze, která se vedla kolem novely zákona o pedagogických pracovnících, o otevření toho systému nebo těm jiným aktérům, než jsou vysoké školy, tak myslím, že byla jako vyhrocená a že tam byly trošku takové falešné protiklady, jakože že se z toho má stát biznis a podobně, což se nestalo a nestane se to. Myslím, že i díky tomu, jak to jako dopadlo, že ty zařízení pro další vzdělávání pedagogických pracovníků to mohou vykonávat, tu DPS-ku, ale pouze ve spolupráci s veřejnou vysokou školou. To si myslím, že je velmi důležité a myslím si, že jako my jednoznačně stojíme na straně těch veřejných vysokých škol, to bych chtěl opravdu jako jasně deklarovat, protože je to něco, co má vykonávat stát nebo ten veřejný sektor a potřebujeme na tom spolupracovat právě různé instituce mezi sebou, protože myslím si, že v žádném státě jednotlivá instituce bez spolupráce s dalšími nemůže vlastně tu kvalitu dosáhnout sama o sobě, protože ten systém je jako velmi provázaný. A za ty roky té reformy myslím, že jsme se navzájem poznali mnohem víc a navázali mnohem větší důvěru a mnohem větší spolupráci a za to jsem strašně rád. Takže za to děkuju a jsem rád, že můžeme pokračovat v té diskuzi dneska. Tak já se zeptám náhodou, jestli není nějaká otázka hned na začátek. Pokud tomu tak není, tak bych využil první otázku, která přišla předem. A to je otázka, která vlastně trošku navazuje na to, jak se kolegové představovali. Jaké máte vzdělání pro práci na reformě pregraduální přípravy učitelů? Začínal kolega? Nebo... Jo, tak já jsem teda hlavou toho odboru, která na té reformě pracuje, ale jsem spíš jako úředník, takže jsem vystudovaný právník a myslím, že to je ku prospěchu té věci, protože třeba jeden z prvků té reformy je, že jsme zavedli do zákona provázející učitele jako pozici a že pro ty provázející učitele budou peníze. A to by nevymyslel neprávník, protože to musí vymyslet někdo, kdo ví, jak jsou specifikované ty pozice, jak jsou ty penězovody v tom regionálním školství a podobně. Takže ta moje role je spíš jako to právní zázemí a koordinace, ale třeba v kompetenčním profilu jsem nenapsal ani řádku, ani jsem se necítil jako kvalifikovaný na to moc do té debaty zasahovat. A tam zasahoval spíš Matouš a myslím, že i Matouš řekne, že to vlastně byla práce odborníků spolupracující s ministerstvem. Takže já bych nesměšoval bych to s náma jakoby osobama, spíš bych to vnímal tak, že se snažíme vytvořit prostředí, kde může dojít k tomu jako konsenzu odbornému a tam je jedno, jaký máte vzdělání. Takže my máme, u mě na odboru pracuje vystudovaný filozof, myslím, že tam jsou nějaká jaderná fyzička, atomová chemička nebo něco takového a tak. Aby nebyl atomový výbuch potom. No, jako nehraje to roli, je dobrý, když tam je někdo z praxe, ale je mylná představa, že třeba ministerstvo zdravotnictví má vést lékař a ministerstvo obrany voják a školství učitel. Protože to se myslím, že ukázalo na ministerstvu taky u některých kolegů, kteří tam třeba nastupovali a vyhořeli, že být učitel není úplně dobrá jako prerekvizita pro to být úředník, protože ta práce je úplně jiná a ten, kdo šel učit s tím, že ho baví učit a práce s lidma, tak je nešťastný v té úřednické roli a já bych možná nebyl dobrý učitel, zase naopak. Takže to je, myslím, taková, že je potřeba vnímat to, že ta práce není práce jednoho člověka, je to práce týmu. Naším úkolem je to koordinovat a nějak jako řídit ten proces, ale nehrajeme si na to, že vlastně ten výsledek jde za náma, nebo že by měl odpovídat jenom našim jako kapacitám. No, my se úplně asi neshodneme s Honzou, tak aspoň je vidět, že nedržíme úplně basu jako úředníci ve všech tématech na 100%. Já si myslím, že jako samozřejmě je zásadní, aby učitelé taky byli v tom týmu. Jsem taky řekl, že tam mají být. Jo. A nemusíte třeba řídit to ministerstvo, ale musí tam být přítomní lidi, kteří s tím prošli tím systémem, což tam částečně jsou, ale jich tam málo z mého pohledu. A zároveň je samozřejmě hrozně důležité, jako aby ti lidé, kteří třeba tím systémem sami neprošli, tak aby prostě konzultovali velmi úzce a všechno to, co dělají. Já se jako považuji za učitele, já jsem učil 4 roky na částečný úvazek, což není moc.
2 roky jsem se věnoval ještě jako učení z pozice studenta toho programu Učitel naživo, takže vlastně nějakých 6 let jsem strávil ve škole. Doufám, že se k tomu zase vrátím. Ale vystudoval jsem mezinárodní teritoriální studia, což jsou vlastně moderní dějiny a politologie, a pak jsem vystudoval pedagogické minimum vlastně v podobě toho učitele naživo. Takže považuji se vlastně spíš za manažera ve vzdělávání, taky ten nějaký dosavadní moje činnost spíš odpovídala managementu, ale taky tomu učitelství. Ale chtěl bych zdůraznit, že právě ta odborná část té práce samozřejmě se opírá o know-how mnoha lidí z fakult připravujících učitele. Na tom kompetenčním profilu spolupracovalo minimálně 25 odborníků z vysokých škol připravujících učitele a konzultujeme s učiteli, s řediteli, snažíme se jako konzultovat opravdu co nejvíc a zároveň samozřejmě vždycky ten participativní proces je náročný na čas a na kapacity, ale myslím, že jako se jednoznačně ukazuje, že to je prostě zásadní způsob, jak dojít k nějakému trvalému výsledku, že na něm spolupracujeme úzce. To se myslím ukázalo u toho kompetenčního profilu velmi dobře. Tak děkuji. Pokud byste měli kdokoliv jakoukoliv otázku, kdykoliv, tak zvedněte ruku. Já vám hned předám mikrofon, abyste měli možnost se nejvíce zapojit. V každém případě já tady jsem vypsal 6 těch cílů, které se týkají, nebo které byly stanoveny na začátku reformy regraduální přípravy učitelů. 9.9.2021 byla podepsána ministrem a děkany fakult připravujících učitele toto memorandum, které vlastně odstartovalo tu reformu, a ty cíle se vlastně měly naplňovat do roku 2024, teda mají naplňovat do roku 2024. Takže já bych asi možná jel právě po těch jednotlivých cílech a připravil jsem si k tomu těm jednotlivým cílům nějaké otázky. Samozřejmě znovu opakuji, kdybyste kdokoliv měli, vás něco zajímalo nebo měli potřebu se do té diskuze zapojit, jste velmi vítáni. Tak prvním z těch cílů bylo, zavedeme do systému kompetenční profil a budeme vyhodnocovat absolventy podle tady toho kompetenčního profilu. Takže já bych se zeptal otázku, co bylo důvodem pro formulování toho kompetenčního profilu. Neměli z podstaty vlastně z toho, že podávají akreditace pedagogické fakulty a fakulty připravující učitele, vlastně všechny fakulty, ty profily nějakým způsobem vypracované. Měli jste nějaký výzkum před tím, který právě říkal, že je něco takového třeba jako ten kompetenční profil zavést? Je pravda, že samozřejmě všechny fakulty měly už a mají své vlastní profily. Otázkou je, nakolik se daří mluvit stejným jazykem, ať už v jedné fakultě nebo napříč vysokými školami, anebo potom mezi fakultou a základními a středními školami, nebo mezi fakultami a ministerstvem. A to si myslím, že ty jednotlivé profily vlastně úplně nedokážou zařídit a k tomu právě jsme potřebovali ten společný, ten jakoby celorepublikový profil, protože on v první řadě dává společný jazyk, jak o té celé věci mluvit. Protože myslím, že když se do něj začteme, tak postupně tam každý najde věci, které dělá, možná je pojmenovává trošku jinak, než jsou tam pojmenované, a může je konfrontovat s tím, jak se tam o nich mluví. A když potká potom kolegu ze základní školy, který ten profil taky zná, tak zase, když se bude bavit, já nevím, o hodnocení ve výuce, zásadní věc, tak může používat některé jako slova, pojmy, která tam jsou, a vlastně si lépe porozumět. Takže myslím, že základní role toho profilu je, aby nám pomohla lépe spolupracovat a lépe si rozumět. A věřím, že jako to se začíná pomaličku dít, ale jsme někde tak v půlce cesty tady v tom cíli, protože jsme vytvořili ten profil, ale teďko rozhodující bude, jestli se nám podaří s ním opravdu pracovat. A to nejenom na fakultách připravujících učitele, kde to, myslím, je na dobré cestě, já jsem za to strašně rád, ale taky samozřejmě na ministerstvu, v té diskuzi ohledně těch dat, v tom vyhodnocování a potom i ve školách samotných,
protože ten profil je využitelný i pro podporu začínajících učitelů. Potenciálně se může stát základem pro další budování toho kariérního systému. A to si myslíme, že by mělo následovat, je to jako hrozně důležité a pokud se to podaří, aby potom byl profil nejenom pro absolventy studia, ale vlastně pro učitele obecně, tak to celý ten náš vzdělávací systém, myslím, může poměrně výrazně jako posunout v tom, že si budeme lépe rozumět navzájem. Jsem měl právě otázku na kolegu Mušutu, jaký vlastně bude mít dopad, jestli nějaký ten kompetenční profil do regionálního školství. Já myslím, že už to můžu říct. My jsme to moc jako neakcentovali v průběhu přípravy toho profilu, ale už protože je vlastně ve 3 stupních a neupravuje vlastně jenom ty kompetence na úrovni absolventa, ale i učitele a zkušeného učitele, tak se přímo nabízí, aby to byl základ pro nějakou další jako práci na profilu učitele jako takového, což je úplně zásadní, aby existovalo. Jako je paradoxní, nebo je zarážející, že to nějaký popis kvality práce učitele neexistuje, když zaměstnáváme 160 000 učitelů a stojí nás 190 miliard ročně, ale neříkáme, co znamená, že dělají tu práci dobře nebo že ji dělají špatně. Což je úplný základ, aby jsme se mohli jako říct, zhodnotit, jestli to děláme dobře nebo špatně a co děláme špatně a co máme udělat pro to, aby jsme to zlepšili. Takže to bude základ pro kariérní řád? Může to být základ. Podle toho kariérní řád asi už nebude tak, jak byl v roce 2016, že by to byla nějaká ohromná jako reformní změna, ale vlastně kariérní řád se dá dělat per partes nějak postupně se zavádět. A my to, myslím, už trošku děláme. Třeba provázející učitel je kariérní cesta pro nějakého zkušeného učitele, který to chce drobná diseminovat mimo svoji třídu. Když přehodnotíme ty specializační pozice, jak jsou teďka, tak to taky může být způsob, jak vytvořit kariérní cesty. To je jakoby jedna ze strany kariérního systému, druhá je ta kvalita té práce. A tam potřebujeme mít ten základ, jako umět vyhodnotit kvalitu té práce. A k tomu jsem možná chtěl říct historku, jestli znáte maďarského lékaře z 19. století, Semmelweis se jmenoval. Znáte historku o Semmelweisovi? To byl lékař v Budapešti, někdy v druhé polovině 19. století a on pracoval jako porodník v chudinské nemocnici a pak ve fakultní nemocnici. A všiml si, že v té chudinské nemocnici jim umírá třeba 5% matek nebo 3% matek a v té fakultní nemocnici jim umírá 10násobně víc matek při porodu. Strašně ho to jako zajímalo, čím to může být. A měl hypotézu, že to je tím, že se přenáší bakterie nebo nemoci v té fakultní nemocnici z mrtvol na ty matky, protože v té fakultní nemocnici pitvali ty lékaři. A potom si nemyli ruce, což jako nebylo běžné v 19. století. A šli rovnou k těm porodům, což v té chudinské nemocnici, kde jinak ta péče byla mnohem horší, se nedělalo. Tak Semmelweis přišel s nápadem, že si teda ty doktoři budou mít ruce všichni. A zkusili to a klesla jim ta úmrtnost. Bylo úplně zřejmé, že to zafungovalo. A člověk by si řekl, tak vidíte, ten člověk na to přišel a vyřešil to. Ale to se nestalo. Stalo se skoro až opak. Všichni ti výše postavení lékaři v té fakultní nemocnici říkali, že Semmelweis jako říká nesmysly a že po nich chce něco, co vlastně není potřeba a úplně zdiskreditovali tu jeho myšlenku té zvýšené hygieny. A Semmelweis zemřel v zapomnění a ta praxe té předoperační hygieny se trvalo ještě 10 let, než se prosadila. A na tom chci ilustrovat to, že tohle byl případ, kdy bylo zcela evidentní, co funguje a co nefunguje. A ty důsledky byly doslova život nebo smrt těch pacientů. A my jsme teďka v situaci, proč to vůbec celý říkám, my jsme trošku v podobné situaci, když se snažíme určovat kvalitu práce pedagoga. Akorát je to mnohem těžší, protože tady není tak jednoznačný, co je dobrá práce, co je špatná práce. Ty důsledky nejsou hnedka, že vám někdo umře nebo přežije. A ty důsledky nejsou tak závažný, že to je otázka života a smrti, je to otázka prostě lepšího vzdělávání a horšího vzdělávání, což je důležité, ale jako mnohem méně hmatatelné, než v případě toho Semmelweise. A to je blbý, že ten Semmelweis neuspěl. Takže i když to měl takhle mnohem jednodušší, než to máme my. Takže proto nepodceňujeme tu otázku proměny těch jako třeba zaběhlých věcí, co se v té praxi dějí, i když máme třeba jasnou evidenci, že nefungují. A teď to může být, já nevím, dosadit se tam cokoliv jako poměr frontální výuky nebo různé jako metody forem výuky nebo obsahy výuky, cokoliv. A to, že třeba vy tady jako vědecký pracoviště vyzkoumáte, že existuje efektivnější způsob, tak je úplně ten první krůček k tomu, aby se to stalo realitou.
jako nezbytný, ale úplně jako strašně daleko, nemusí to vůbec znamenat nic pro tu realitu. A je strašně důležitý na to, jak my to v tu realitu jako proměníme. A proto navazuje na to, co jsem říkal na začátku, je důležitá funkce těch fakult, nejen v přípravě těch učitelů, že vy to v tu realitu proměníte při té přípravě, ale i při tom prozařování do toho regionálního školství. No a součástí toho je popis kvality té práce toho učitele a nějaké jako nástroj vyhodnocení té kvality, aby jsme se teda všichni shodli, že si máme mít ty ruce. A to plní ten kompetenční profil. Poprvé vlastně v České republice něco, co i stát jako řekl, že takhle má vypadat učitel. My doufáme, že jako to bude živý dokument, který bude mít nějakou revize a podobně, a že tady bude i za 20 let a my budeme mít dlouhý časový řady, kde budeme moct porovnávat, jak se nám daří jednotlivé složky zlepšovat a že budeme zlepšovat i ten samotný profil, že třeba uděláme oborový jako verze těch profilů a podobně. Je to první výkop k tomu směřovat k popisu kvality té práce, ale úplně jako zásadní, aby jsme se vůbec nikdy dobrali toho, jak kvalitní práce vypadá a mohli začít přesvědčovat ty lidi, že to mají třeba dělat jinak. Tak to jsem byl hodně jako ze široká, doufám, že to... Já děkuju a já nevím, jestli se tady trošku teda nesměšují dvě věci, jestli jako určení lege artis ve vzdělávání není trošku něco jiného než zavedení toho kompetenčního rámce, ale jako určitou vazbu tam vidím. Já se musím zeptat v souvislosti se zaváděním toho profilu, jakým způsobem to zavádění a to vyhodnocování bude financováno. Protože fakulty, že mají nějaký rozpočet, mají nějaké přidělené prostředky. Mám pocit, že chcete trošku práci navíc, tak jakým způsobem to bude financováno? No, teď ta příležitost, která je úplně před dveřmi, tak jsou ty projekty z evropských fondů, z té výzvy podpora pregraduální přípravy budoucích učitelů a učitelek. Tam to navazuje samozřejmě na ty předchozí výzvy v tom OP3V, jak byl pregraduál 1 a 2. A je tam alokace 500 milionů korun pro veřejné vysoké školy a i samozřejmě vím, že tato fakulta nebo univerzita Západočeská podává svůj projekt. A všechny ty projekty, protože my i taky se účastníme konzultací těch věcných záměrů, tak vím, že všechny ty projekty směřují opravdu k implementaci toho kompetenčního rámce do té přípravy. To je podmínka. No, není. Je to jedna z těch aktivit a žádná aktivita není povinná. Jo? Ale my jsme samozřejmě zdůrazňovali, že z našeho pohledu je to důležité. No, ale jako chtěl bych zdůraznit, že to povinnost nebyla ani dokonce. A jsem za to moc rád, že se podařilo vlastně, myslím, získat tu shodu na tom, že ten rámec a jeho zavádění jako dává smysl a je to užitečná věc a teď jde o to nějakým způsobem uchopit a převést to vlastně zase do toho života. Já bych možná jenom, jako já tady mám pár slajdů, které bych tomu možná ukázal, ať je to jako trošku názorný. Jestli vám to jako nevadí, tak 3 slajdy bych ukázal, jestli je to možný. Protože když o tom tématu mluvíme, tak ať to není jenom ta řeč, a to se to tady trošku promění. Tak já bych jenom skočil tady na ten 3. slide, jestli můžete rovnou. Tak jenom tady jsou všechny ty instituce a organizace, které se přihlásily ke kompetenčnímu rámci a jeho využívání. Myslím, že je fakt důležité, že to podporuje Národní akreditační úřad. Česká školní inspekce se podílela na jeho tvorbě. Asociace ředitelů základních škol, gymnázií, Češa, tyhle všechny organizace ten rámec připomínkovaly, vyjadřovaly se k němu a souhlasí s ním. Přidávají se ještě další. Myslím, že ten konsenzus je zásadní. Jako kdyby ten dokument vydalo ministerstvo jednostranně, jako nebude to fungovat a je to k ničemu. A tak dále. Jo, děkuju. Ten rámec má více účelů, o kterých jsme tady už mluvili. A já bych tady jenom chtěl zdůraznit ten účel číslo 4, což je vlastně ten formativní jeho význam v přípravě studentů, učitelství a taky v podpoře těch začínajících učitelů, protože ve chvíli, kdy ten rámec nebo nějaké odvozené z něj nástroje, dokumenty budou používat opravdu studenti a budou ho znát, ti studenti učitelství a začínající učitelé, tak potom se podaří všechny ty další jeho významy. To znamená, bude se dařit ta evaluace, protože student pak bude vyplňovat dotazníky, kde chápe, o čem vůbec mluví, protože už zná ten jazyk. A stejně tak se dají potom stavět ty studijní programy podle toho rámce víc, protože už studenti zase i vzdělavatelé s tím budou jako zžití.
Jo, tak teď jsem to rozhodil, ale ono to třeba naběhne. No, tak já jenom budu pokračovat, že vznikla, jo, děkuju, to je dobrý. Vznikla i podoba toho rámce v podobě tady těch kartiček. Jo? To není možná tolik známé, ale myslím, že to je důležité, že ministerstvo vytváří takovéhle jako pexeso, to bych jenom chtěl zdůraznit. Nevím, jestli to znamená, že jsme moderní a jdeme s dobou, nebo že jsme blázni, ale vznikly tyhle kartičky, které můžou studenti učitelství používat pro sebereflexi nebo třeba při pozorování výuky. Můžou si vybrat jenom ty kartičky, které třeba v té výuce pozorovali. Můžou je třídit na ty, ve kterých se cítí silně, ve kterých zatím ne, s čím se už setkali, s čím se nesetkali, na co se chtějí zaměřit v následujícím období a podobně. No a ten rámec může být prostě formativním nástrojem, který se využívá právě pro to podávání zpětné vazby a má nějaký své místo v celém tom kolečku té reflexe, kdy ten student přemýšlí o té své vlastní výuce, sám o sobě jako učiteli a o některé zdroje to opírá, to své přemýšlení. Jedním z těch zdrojů má být ten kompetenční rámec. A když tady mluvíme právě o využívání jako výzkumu ve vzdělávání v tom, aby ta efektivita té přípravy se zvyšovala, tak třeba tenhle zdroj, Teaching and Learning Toolkit, který vytvořili v Británii nadace, kterou vlastně britské ministerstvo školství vytvořilo, aby právě dělalo výzkumy ve vzdělávání, tak vytvořila tady ten nástroj, kde pomocí různých metastudií vyhodnocují, co má největší dopady na učení dětí a zpětná vazba a metakognice, to přemýšlení o vlastním učení a seberegulace, jako přijímání odpovědnosti za to své učení, tak jim tam vychází jako vůbec nejúčinnější vlastně nástroje ke zvyšování těch výsledků žáků. A to samé platí určitě i pro studenty učitelství. Takže pokud budou více přemýšlet o vlastním procesu učení a více za ním přijímat odpovědnost a budou dostávat zpětnou vazbu, bude efektivnější ta příprava. Ten kompetenční rámec je přesně nástroj pro zpětnou vazbu, pro přemýšlení o vlastním učení a pro to přejímání odpovědnosti za to stávání se učitelem. Tak to asi stačí. Přišla nám otázka, jsem si všiml z pléna do toho Mentimetru, a sice již existuje rámec profesních kvalit učitele. Doteď jsme s ním na ZČU pracovali při přípravě učitelů. S tímto dokumentem se nebude dále pracovat? S tím dokumentem určitě možné pracovat je. My nechceme jako říct, že není možné používat jiné kompetenční rámce. Naopak na té národní konferenci, která se konala 13. října, tak byly prezentované ty jiné kompetenční rámce, jak s nimi kdo pracuje, jaké s tím má zkušenosti, protože tenhle rámec staví opravdu na rámci profesních kvalit, na brněnském standardu studenta učitelství, na té duhové knize Step by Step, dalších dokumentech. Samozřejmě je možné využívat i nadále. Zároveň je možné je třeba nějak ty nástroje upravit tak, aby byly v souladu s tímto rámcem, aby tam třeba používali podobnou strukturu, nebo využívat ten nový rámec, protože to bude ten společný jazyk. Já si myslím, že důležité je využívat nějaký kompetenční rámec, který je prostě užitečný a funkční pro ty dané studenty a vzdělavatele. A my jsme se snažili opravdu ho vytvořit kvalitně a s oporou o výzkumy, takže si troufám říct, že snad není tolik důvod, proč používat jako některé ty předchůdce nebo jiné nástroje, když tady máme nějaký společný, ale pokud někdo uvidí velké výhody těch jiných, tak samozřejmě ať využívá ty jiné, to je jako v pořádku. Děkuju. Přeci jenom ještě bych se vrátil, jsem se ptal na to financování. Jaký je váš pohled teda na ministerstvu, na financování, na platy, konkrétně na pedagogických fakultách? Pro mě jako pro děkana fakulty je asi největším problémem to, co vidíme tady na tom grafu, to znamená rozdíl v platech mezi regionálním školstvím a vlastně vysokým školstvím. Jo, já jsem tam teda promítl do toho roku 2025, kdyby jste splnili na ministerstvu učitelům těch 130%, což teda jako nesplníte, ale i kdyby to bylo těch 113, tak by ten rozdíl nebyl třeba 10 000, ale bude 8 000 na průměru. Jo, takže jak se na tohle díváte? Jo.
Jak jsem říkal na začátku, my nejsme z té sekce, která tvoří rozpočet vysokých škol, ale jako zajímá nás to, protože musíte mít podmínky pro to, abyste mohli plnit tu veřejnou zakázku na kvalitní přípravě učitelů. To je jako jasný. Takže my to zvedáme a měli jsme to i jako oblast v té reformě udělat analýzu těch platových podmínek, kterou máme. Myslím, že ty závěry nejsou tak tristní, protože mimo jiné, ale proto, že nám jako v mezinárodním srovnání vyšlo, že to je situace skoro všude stejná, že ty regionální učitelé na tom jsou obdobně jako ti učitelé nebo ti lektoři na těch vysokých školách. A jde opravdu o to, co srovnáváme. No. Jaké jsou rozdíly třeba na tom pravém grafu mezi fakultami? Jo? Naše fakulta jako tam není sice úplně na tom nejhůř, ale přeci jenom některé ty fakulty pedagogické mají ty průměrné platy nad 50 000, některé zdaleka toho nedosahují. Jo? Takže tady musíme se bavit konkrétně. Ten graf, který tady byl ten další, to bylo regionální školství Plzeňský kraj a fakulta teda pedagogická v Plzeňském kraji. Já jsem jako nechci z té otázky dostávat, protože je důležitá a relevantní. A dokonce chci uznat to, že stát se úplně nezachoval jako fair, když měnil ty podmínky akreditací v roce 2016, kdy navýšil objem těch praxí, ale vlastně to nezohlednil nějak v tom financování těch škol. To znamená, jako my vám dáváme tady, dělejte víc výuky, nebo věnujte víc svých kapacit výuce na úkor třeba něčeho jiného, ale nepromítneme to v tom vašem financování. Což si myslím, jako, že se nám daří teďka napravovat těma provázejícíma učitelema, minimálně částečně. Tam by jako z rozpočtu regionálního školství mohlo natýct do přípravy učitelů třeba 150 milionů ročně, což není jako triviální částka. Může se hodně jakoby profesionalizovat a rozšířit ty možnosti praxí konaných v regionálním školství. A to je věc, kterou my jsme mohli udělat jako sekce regionálního školství, jako pomoc. A byl to byl to docela boj, to vlastně prosadit už jenom tu myšlenku, že vlastně regionální školství nese spolu zodpovědnost za přípravu těch učitelů a že to není jenom zodpovědnost jako vysokého školství a že máme ty jakoby finance. Jak jste spokojeni s tou běžící tím projektem, vlastně ověřováním těch provázejících učitelů? Já jsem za sebou mám sám 2 kurzy tím s provázejícími učiteli. Jak to vyhodnocujete, nebo jak se podle vás fakulty postavily? No, my máme zatím jenom dílčí informace od fakult. Teď budeme mít setkání teda na začátku prosince, první takový jako reflektivní s těmi lektory. A zatím to vyhodnocujeme tak, že je o to pokusné ověřování zájem, je tam 900 učitelů zapojených ze víc než 300 škol z celé republiky. Z toho mám radost, že 900 učitelů se toho účastní z mateřských základních středních škol. A ty kurzy probíhají různým způsobem. Dostala se k nám jako negativní zpětná vazba od některých učitelů, že to pro ně jako bylo málo užitečné. Byť tam si myslím, že to někdy bylo způsobené třeba tím, že se tam zapojilo velké množství učitelů z jedné školy, jo, třeba i 20 učitelů z jedné školy, a ne všichni třeba chtěli a ředitel je tam nějakým způsobem víc poslal a tak dále. Ale dostalo se k nám i hodně pozitivní zpětné vazby, že to fakulty uchopily velmi jako užitečně pro ty učitele a tak. Takže myslím, že to je různé a my se teď soustředíme na tu evaluaci těch programů a na to sdílení těch výsledků. Teď právě bychom chtěli, aby ty týmy lektorské se sešly, diskutovali nad tím, jak jsou spokojení oni s tím průběhem, co to způsobilo, co si můžou navzájem jako předat užitečného a tak. Takže my jsme rádi, že se to podařilo rozběhnout v téhle velikosti a že to vypadá, že to jde celé dobrým směrem, ale nechci tady jako říkat, že máme všechno za sebou a že je všechno růžové, to určitě ne. No já bych jako jenom navázal, že ti provázející učitelé jsou přesně příklad toho opatření, který plní víc než jeden cíl. Tím jako primárním cílem je zlepšit kvalitu té reflektované praxe, ale sekundárním cílem je prostě to, že vám to rozšíří kapacity, že to vytvoří platformu pro propojování těch regionálních škol s tím vysokým školstvím, vám to umožní prozařovat do těch sboroven. A takhle vlastně přemýšlíme i o tom jako financování i v jiných ohledech, že vlastně my úplně neovlivníme, kolik jde do vysokého školství jako takového, jako ta sekce regionálního školství, ale můžeme se snažit vytvořit jako jiný penězovody, který vy můžete využít. Jeden z nich je tady ty prostředky na tu praxi reflektovanou, další je k pozici fakult jako nikoho, kdo má jako produkovat vědecké výkony nebo i jakoby aplikovatelný výzkum pro veřejnou politiku a nebo projekty na tvorbu učebních materiálů, vedení komunit v
v tom kraji a podobně. Takže tam budou ještě nějak vyhlašovaný nějaký evropský fondy nebo výzvy, kde počítáme, že pro fakulty budou jako příležitosti se hlásit a že to zase spojí víc jako cílů dohromady, že vám to vytvoří prostor dělat třeba oborovou didaktiku, zároveň při té oborové didaktice budete muset spolupracovat s těma regionálníma školama a vyzkoušíte si jako to DVPP přenos těch oborových didaktik třeba do té praxe, budete dostávat zpětnou vazbu z té praxe. Takže snažíme se spíš jako najít jiný nebo další zdroje, protože taky jako neovlivníme úplně z úřednické linie ty rozpočtové podmínky. Děkuju. Další ten cíl je právě proměna pedagogických praxí. Já bych se tady zeptal, ono na začátku tohle byl docela jako takový problematický bod, protože tady mám to manažerské shrnutí, kde byl takový ten graf, kde vám vycházelo teda, že všude v Dánsko, Švédsko je to okolo těch 13%, Česká republika byla 10%, nesedělo vám to Finsko, kde vlastně ten podíl praxí byl asi jenom 5%. Že tady jsme se pokoušeli a myslím si, že jsme se nakonec shodli, že ten podíl těch praxí není úplně ten nejzásadnější, že je důležitější ta kvalita. Jak tohle hodnotíte zpětně, jestli se na tomhle jako shodneme, nebo jaký je na tohle váš pohled? No, já si myslím, že ta kvalita má v sobě obsaženou určitou minimální kvantitu. A je hrozně důležité diskutovat o tom, jaká ta minimální kvantita je, v jakých podmínkách a jak se má uskutečnit. Ale myslím si, že doteď, zejména ta příprava učitelů středních škol, ale někdy i učitelů na 2. stupni základních škol, tak hodinově čas strávený ve výuce byl nedostatečný, jako z mého pohledu, protože tam spíš to bylo kolem těch 8% jako celkové alokace, bylo to třeba těch 24 kreditů, ale každý kredit potom je otázkou, kolik hodin ve výuce opravdu ten student stráví. My jsme si dělali nějakou rešerši mezi fakultami, byly velké rozdíly a některá fakulta, prostě to znamená, že stráví ten student na jeden kredit třeba 8 nebo 10 hodin ve výuce a na jiné fakultě to byly třeba 2 hodiny nebo 3. Takže ty rozdíly byly opravdu velké. A jedna z těch věcí, které si myslím, že je určitě dobré udělat, a my jsme to navrhli vlastně ve změně těch rámcových požadavků, tak je právě vyjasnění toho, kolik hodin ve výuce v mateřské, základní nebo střední škole by mělo spadat na jeden kredit praxe. A v tomhle se jako shodnout, protože pak to aspoň bude nějakým způsobem transparentní pro všechny. A vzhledem k tomu, že ten kredit má zátěž 25 hodin minimálně, 25 až 30, tak my jsme tam navrhli, že 8 hodin z toho by mělo být právě v té přímé výuce se žáky. 8 hodin z těch 25. A to si myslím, že je nějaký jako dobrý kompromis. My jsme navrhovali předtím víc a pak po těch diskuzích jsme to snížili. Myslím, že nechceme jako přehnaně zatížit tu přípravu učitelů a zároveň úplně nechceme přijmout ty argumenty, které někdy zaznívají, že ty praxe zatěžují strašně to regionální školství, a tak dále, že automaticky znamenají zhoršení kvality výuky pro ty žáky a podobně. To prostě není možné přijmout tyhle argumenty, protože ty praxe se dají dělat a myslím, že se to tak děje, tak, aby se ta kvalita té výuky nezhoršila a tak, aby ty studenti na těch praxích byli do velké míry pomocníky těm učitelům. A prostě jde o to, jak se to organizuje. Já vím, že to je velká výzva a je to těžké, opravdu je to velmi těžké. Ale pokud ta praxe je trochu víc průběžná, ten student tam stráví více času v jedné třídě, není to, že tam přijde nárazově na několik týdnů a zase odejde, tak to myslím, že může být méně jako disruptivní a víc prostě v nějaké vzájemné spolupráci s tím učitelem, kdy je třeba tam víc nějaká asistence, pádová výuka a až potom nějaká individuální výuka toho studenta a že to jako jde. Tak. Pohled můj, vracím se k té otázce k tomu vzdělání a naší kvalifikace k tomu. Tak já jsem vystudoval práva v době, kdy se zaváděly povinné praxe. Vystudoval jsem je teda v Brně a když jsem je dostudovával, tak v Praze ještě nebyla povinná praxe, v Brně už nějaká povinná praxe byla a tenkrát jako se všichni rozčilovali, nebo byla to hodně podobná situace jako u učitelství. Studenti si stěžovali, že mají málo praxe a že se učí prostě jenom z těch knížek a pak nevědět, kam si stoupnout, když přijdou k soudu poprvé. Takže se to vyřešilo tím, že se zavedla nějaká povinná praxe. Ale to znamenalo, že jste měl jako přinést potvrzení, že jste absolvoval nějakou praxi a bylo všem úplně jedno, kde jste tu praxi absolvoval, kdo vám to potvrzení dal. Což já jsem dělal nějakou praxi, protože jsem potřeboval vydělat peníze, ale zapomněl jsem si říct o to potvrzení.
což byl problém v 9. semestru. A už nebyl čas si tu praxi sehnat nikde jinde. Tak jsem si založil neziskovku a sám sobě jsem si vydal to potvrzení, že jsem jako v té neziskovce tu praxi dělal. Takže vidíte, že ten systém byl úplně jako... Se nemusel vrátit do půl. No, ale ono mi to ten soud 2krát vrátil, ten zápis té neziskovky, takže jsem nad tím strávil spoustu hodin praxe. Ale tím chci ilustrovat to, že ty formální pravidla můžou být fakt formální a umět se s tím účelem, za kterým to chceme dělat. Jedna věc. Druhá věc, že ty praxe mají být jakoby, jak v tom právu, tak v tom učitelství je to kombinace profese a jako řemesla. A obojí se má promítat do té praxe, že vy se tam jakoby učíte to řemeslo, ale zároveň si jako je to pro vás ček k té profesionální stránce, že tomu, co se jako teoreticky učíte, vidíte, jako jak se to aplikuje a může to vás vyvolávat otázky a pak má úplně jiný náboj ta teoretická příprava, když jako si zatím představíte tu praktickou situaci. Což jako by Matouš tady řekl víc, protože je Kortágenovec, což je teda náš ten jako asi vzor. Včera to bylo možná, jo? Já jsem se bohužel nestihl připojit, doufám, že to někde zkouknu. Takže to je ten jakoby postulát jeden, že ty praxe nemůžou být formální, druhý je, že ty praxe musí být jako pevnou součástí jak v právech, tak teda v té pedagogice, protože ta profese potom jako je praktická, že jo? Pro většinu těch absolventů. A takhle k tomu přistupujeme vlastně i tou jako v uvozovkách parametrizací nebo větší jako podrobným popisem, co ta praxe znamená, protože to je taky absurdita těch pravidel, to trošku jako sebekritika ministerstva, kdy jsme dali strašně přísně ty limity, kolik teda té praxe musíte mít, jako poměrově k těm kreditům, ale neřekli jsme, co ta praxe znamená. Že? Takže je to obdobná situace jako ty práva, které se dali takhle obejít, jak jsem je obešel já. A to si myslím, že není ku prospěchu nikoho. A pozitivum toho, když to rozpracováváme, je právě to sdílení mezifakultní, kdy se ty modely praxí prostě můžete koukat si přes rameno, jak to dělá Ostrava a jak to dělá Plzeň a Brno. A je nutný přiznat, že to bude trošku paradigmatický shift nebo jako proměna, stejně jako na těch právech, že jsme nejdřív museli akceptovat, že ty praxe mají být a teď musíme akceptovat, že ty praxe nejsou jenom něco, co donesu papír, ale že okolo toho stavíme tu výuku vlastně. Což jako vyžaduje nějakou jako změnu a jsme si toho vědomi, ale nevyžaduje to změnu na tom objemu. Přesně jak říkal pan děkan, jako my jsme při té rešerši identifikovali 3 takové systémy. Ten západoevropský, kde té praxe je prostě polovina té výuky, severoevropský, kde je to zhruba ten poměr, co máme my, možná trošku vyšší, a německý, který je úplně jako postavený na tom, že si tu praxi vlastně doděláte v tom jako po té vysoké škole víceméně. A přiklonili jsme se k tomu severskému, ale ten severský je zase postavený na té kvalitě těch praxí a jejich reflexy, zatímco ten západoevropský na tom, že to prostě uděláte kdekoliv víceméně a pak to jenom jako reflektujete krátce. Takže je nutný tu praxi pojímat možná paradigmaticky trošku jinak, než se pojímala teďka. Nejenom ji jako oddělat, odškrtnout, ale stavit okolo ní tu přípravu. Já tady za sebe jenom musím říct, že já už když jsem nastoupil v podstatě teda do funkce, tak to mám před těma 4 lety, tak to obestavení pedagogických praxí našich studentů výukou probíhalo poměrně intenzivně, protože jsme už měli vlastně zavedené ty 2 předměty. Je publikace, kterou jsem vám doporučoval, když jste mi poprvé posílal pozvánku na přednášku Kortágena, kde vlastně samozřejmě autor, pan docent Slavík, s tím počítal do těch našich teoretických východisek, to zakomponoval. Takže já si myslím, že zrovna v tom teoretickém propojování by mohl pan docent si. Já bych možná ještě jenom zdůraznil, že to není nic proti jako akademickým jako práci těch fakult a univerzit. Že naopak, že jako je to pojistka toho, že ta třeba i vědecká práce je jakoby relevantní pro ten obor. Že to jako platí o všem. O těch právech prostě ty jsou fakt dobrý jakoby příklad, protože právníci se často vymlouvají stejně jako pedagogové, že třeba právníci říkají, že se nedá dělat mezinárodní právní věda, protože prostě zkoumáte český právní řád, což je nesmysl samozřejmě. Máme i v Čechách jako skvělé právní vědce a to samé platí o pedagogickém didaktickém výzkumu. A to samé platí, no, jsou tam paralely ohledně té praxe a právě se ukazuje, že ty nejlepší jako výzkumníci v obou těch jako oborech vycházejí z té praxe.
jako nejcitovanější český asi pedagogický výzkum posledních pár let je z Filozofické fakulty v Brně, kde prostě měřili se stopkama, jak dlouho někdo mluví ve třídě a jaký to má výsledek na jeho vzdělávání. Což jako právě vyšli z toho, že byli v té praxi a z té praxe získáváte data, které zpracováváte v té jako vědecké práci. Takže to není buď a nebo. Ale nejsme tady ti, kteří říkají, nedělejte vědu, dělejte praktickou přípravu. Jsme tady ti, kteří říkají, dělejte praktickou přípravu a okolo ní postavte tu vědu, kterou děláte, protože ji budete dělat pro tu praktickou přípravu. Nebo o co jiného jde ve vědě pedagogické, než jako o vzdělávání. Takže to není v protikladu, to jsem jenom chtěla, aby bylo jasný, že... Tak já se zeptám pro jistotu, bych se zeptal, říkám, můžete se kdykoliv přihlásit, kdybyste měli nějakou otázku, jestli není nějaká otázka k tomu. Já teda nechci úplně odbočovat od toho, ale jelikož se tady mluví o teoretické stránce té přípravy, tak by mě zajímalo, jestli teda ministerstvo nějak hodlá promýšlet situaci, která je ohledně oborových didaktik, mám na mysli habilitační a inaugurační řízení, kdy v podstatě u valné většiny těch oborových didaktik jsou velmi malé příležitosti. Naši studenti třeba projevují, bych řekla, velký zájem o teorii, měli by zájem i o doktorská studia. Pro nás je to víceméně v rámci naší oborové didaktiky malinko Praha, nebudu to rozvádět, Ostrava, která de facto padla loňský rok, takže minimum. A musí teda buď se zajímat o obor, anebo mají smůlu. Mně to teda osobně velmi chybí a myslím si, že by to tu teorii tady hodně posunulo. My bychom do toho rádi šli. Tady se dostáváme, uděláme si teda trošku náskok k tomu poslednímu bodu, protože posledním cílem vlastně té reformy pregraduální přípravy tak právě byl rozvoj oborových didaktik. Takže můžete to doplnit třeba odpovědí, jak se vám od toho roku 2021 do toho roku 2024 téměř podařilo rozvinout právě oborové didaktiky v rámci pregraduální přípravy. Já myslím, že tady je potřeba si přiznat, že málo, upřímně, a že se tady v téhle oblasti to odehrálo méně, než bychom si přáli. Je to hodně z toho důvodu, že jsme se soustředili nejvíc na ty první dva cíle, to je ten kompetenční rámec a praxe, které vnímáme jako úplně jakoby základní pro vytvoření těch podmínek pro další fungování vlastně té reformy. A naše kapacity jako na ministerstvu jsou prostě jako velmi omezené, ten tým, který se tomu věnuje. Protože myslím si, že samozřejmě zase, kdyby jsme tady tomu cíli věnovali společně s vámi jako intenzivní kapacitu, tak by se podařilo prostě víc. Ale jako úplně upřímně říkám, že prostě jsme tam nevěnovali tolik, kolik by to chtělo. Nicméně něco se, myslím, podařilo. Jedna věc teda je, že budou vznikat jako ty oborově specifické kompetenční rámce v těch jednotlivých projektech, což je příležitost pro to, aby se znovu sešly ty jednotlivé oborově didaktické komunity a vlastně diskutovali ty svoje základní otázky a přitom, protože budeme určitě v kontaktu, tak přitom se podaří snad posunout dál i celou tu oblast oborových didaktik, jako jaký dál podpořit její rozvoj. Bude zároveň snad teda ta výzva, která je spojená s implementací nového kurikula, takzvaná škola hrou, kde doufám, že proto taky bude příležitost, aby právě fakulty rozvíjely tu oborovou didaktiku ve spojení s tím inovovaným kurikulem. A myslím si, že v té další fázi reformy bychom se opravdu měli jako napřít větší pozornost. My teď se snažíme teda dojednat ty aktualizované rámcové požadavky. To je jako docela velmi jako náročné diskutování se s velkou řadou důležitých hráčů, teď hlavně s Radou vysokých škol, Českou konferencí rektorů. Prostě snažíme se to teda dojednat do nějaké finální podoby. Až se to podaří, tak si myslím, že se budeme moct zaměřit třeba právě i na ty otázky těch doktorských programů nebo dokonce těch habilitací a podobně v té oborové didaktice. Myslím, že tam je klíčová spolupráce s Národním akreditačním úřadem, kde ale jak pan předseda Plaga, tak místopředseda Fliegl a další lidé, tak jako myslím, že tomu velmi jako rozumí a chápou tady tu nutnost a potřebu jako někam to posouvat, tuhle oblast. Takže jako za mě můžu říct, že určitě bych hrozně rád, aby jsme se tím směrem vydali a posunuli to. Nejdřív potřebujeme ty rámcové požadavky,
které zavádí některé ty jako profesní prvky trochu víc a pak se můžeme zabývat jako tím, jaké jsou další třeba ty podmínky, které se týkají právě těch garancí anebo těch jako kapacit. Já jsem tak vlastně jenom shrnul, ty překážky jsou dvoje, jsou to ty jakoby administrativní nebo normativní, kde jednáme s tím NAU, a pak to jsou ty překážky jako finanční a tam jsme prostě nenašli mezidobý zdroj, kterým to incentivizovat třeba tvorbu nových studijních doktorských programů. Ale to je přesně ta otázka, když říkám, že praxe není v protikladu s tou akademickou prací nebo teoretickou přípravou. Přesně o to nám jde, nebo to, jak jsem na začátku říkal, proč jsme se jako vrhli do té pregraduální přípravy, že chybí podle nás nebo je velmi úzká ta odborná debata o vzdělávací politice obecně. A vidíme to, nebo já si myslím, že jsme to viděli teďka při reformě kurikula, že jako vlastně to nebylo tak, že bychom vzali nějaký konsenzus odborné veřejnosti k jednotlivým oblastem vzdělávání a tam jsme jenom jakoby pomocí jeho upgradeovali to kurikulum, ale dělalo se to vlastně odznova, nebo jako vymýšlelo se to v poměrně úzkém jako kruhu, nebo když ty pracovní skupiny jsou strašně široký, ale jako nestaví na nějaký jako kontinuální vědecký práci, vědeckým dialogu, který tady jako kvasí, že těch lidí je strašně málo, kteří se tomu věnují. A nás třeba jako napadlo, a to asi není prosaditelný, v té výzvě Škola hrou mít tam i nějaké jako ukazatele nebo podmínky, že to konsorcium třeba, který to dostane pro, já nevím, didaktiku chemie, že budou muset akreditovat nějaký studijní program, nebo že budou muset publikovat někde něco, nebo prostě takhle natvrdo to vyžadovat. Tak možná to nebudeme chtít takhle natvrdo, ale chtěli bychom vytvořit ten prostor, aby jsme tu vědeckou mladou generaci vybudovali, aby jsme se pak dostali k těm docentům a profesorům a aby jsme odstranili ty administrativní překážky, aby vám to NAU zapsalo i bez těch třeba profesorů a docentů v tom konkrétním jako oblasti, nebo jak se tomu říká. Takže bude to chtít vůli na obou stranách a bude to chtít asi i nějakou mezifakultní spolupráci, protože asi se neuživí prostě doktorský studium didaktiky chemie na každý pedagogické fakultě u nás, nebo nevím. Ale bylo by fajn, kdyby třeba tři pracoviště ke každé oblasti v republice byly, aby ta komunita byla nějaká živá a aby probíhala nějaká debata vnitřní. Dobře, taky děkuji za otázku i odpovědi. Myslím, že jsme vyřešili teda i ten poslední cíl. Vracíme se do toho postupného probírání cílů a ten třetí byl: otevřeme systém inovacím a novým cestám přípravy učitelů a budeme je podporovat. Tady jsem se chtěl tedy zeptat, jaké nové cesty v přípravě učitelů byly plánovány a zda teda byly za ty 3 roky nějaké otevřeny. No, tady se jedná asi o to, jaký prostor mají fakulty v designování těch studijních programů a jaké limity tomu kladou ty rámcové požadavky. A my jsme v té diskuzi navrhovali jednak ten umožnění toho 5letého souvislého studia učitelství pro 2. a 3. stupeň a jednak ten konsekutivní model. To znamená, že absolventi oborových bakalářů se mohou hlásit na navazující magisterské studium učitelství. A ty diskuze probíhají ještě stále a nejsou u konce a tím pádem nemáme na to jednoznačnou odpověď. A ty diskuze se protáhly a trošku zkomplikovaly, myslím, oproti očekávání, ale zároveň myslím, že jsme si tam jako vzájemně víc porozuměli a že vypadá to rozhodně tak, že se snad podaří teda ty rámcové požadavky nějakým způsobem schválit jako do konce kalendářního roku, pořád v to věřím. Ale v jaké přesně podobě, to je ještě stále jako v jednání. A myslím, že důležitá je taky ta cesta té DPSky, toho pedagogického minima, která doznala dost velkých změn po té novele zákona. My jsme aktualizovali tu vyhlášku, která s tím souvisí a vydáváme nový standard toho studia, který teď bude schválený, myslím, každou chvíli. A tam myslím, že se podařilo taky udělat poměrně velké množství práce společně, protože to je zase studium, které my přímo akreditujeme u nás na odboru a máme tam, myslím, jakoby svoje máslo na hlavě taky za to, jakým způsobem jsme tady k tomu studiu přistupovali dlouhodobě. Já nevím, jestli to je celé na záznam, někdy to bude potom vyset na internetu, tak abych z toho neměl problémy. Na druhou stranu, myslím, že je potřeba být jako v tom upřímný, že my máme určitě roli vlastně komunikovat s těmi poskytovateli, tak abychom napomáhali té kvalitě,
což se teď chystáme a vlastně i z té vyhlášky vyplývá povinnost jako dělat nějaké vlastní evaluaci kvality té DPSky a věřím, že se jako podaří celou tuhletu oblast postupně v republice posunout taky dál. No, právě ta změna spočívá ve dvou věcech. Jedna je ta formální jako pravidla, jako už akreditace studijních programů nebo těch našich požadavků rámcových na ně a akreditace těch DPSek nebo studium pedagogiky, kde se u obou dvou se mění ta pravidla, ta DPSka se třeba i prodlužuje, ale ještě důležitější je asi ta praxe, která se k tomu promění, ta správní praxe, protože zase k tomu vracím jako právník, vím, kam všude můžou ty normy dosáhnout a co můžou udělat a co už jako udělat nemůžou. A když to změníte jenom v těch jako formálně, tak to ještě neznamená tu jako faktickou změnu. A teďka je zase ze sebe kriticky nutno podotknout, že my jsme to velmi formálně hodnotili, ty požadavky. Jako hodně jsme dbali na ty jako rozdělení těch složek toho studia a podobně. A pro ty fakulty tam bylo relativně málo prostoru se od toho odchýlit, i když třeba měli dobrý důvod se odchýlit. Teďka po té revizi by tam měl být ten prostor trošku větší a zároveň ten proces by měl probíhat více jako fakticky zaměřený na kvalitu toho studijního programu nebo té DPSky, i s ohledem k tomu, že na to budeme mít větší prostor a renominujeme ty hodnotitele, buď to členy akreditační komise, anebo máme nové kolegy, kteří budou posuzovat ty studijní programy. Takže jsme byli rádi, kdyby třeba u těch akreditací probíhaly jako veřejné, nebo ne veřejné, ale ústní jednání k tomu, kde prostě ten garant řekne, proč tu DPS má takhle postavenou a co sleduje tím, že tam má ten jako blok vzdělávací a podobně. A my budeme dávat zpětnou vazbu, nebo ne třeba já konkrétně, ale lidi, kteří už jako těch DPSek viděli hodně a nějaký designovali mu budou dávat zpětnou vazbu a on ji bude reflektovat a společně dojdou k tomu, že ten program bude lepší. Spíš než aby jsme jenom jako od stolu porovnali, jestli tam má dobře ty složky a pak mu to počkrábli. Takže nová cesta, možnost 5letého studijního programu profesně zaměřeného s nějakým podílem praxe klinický. To je ten náš návrh teďka toho úpravy těch rámcových požadavků studijních programů, který je teďka v připomínkách nebo po připomínkách i Českou konferencí rektorů. A teď musíme jako ještě na ministerstvu, protože se 3krát mezi tím změnilo vedení ministerstva, tak se musíme shodnout nebo projít to těmi kolečky schvalovacími na ministerstvu, jestli to takhle vůbec chceme, jestli takhle chtějí rektoři. A to teďka probíhá. My jsme vlastně věcně celou dobu říkali, že nejsme proti tomu mít 5letý, že nám jde o to mít funkční boloňský systém. To znamená mít studium, kde vy můžete po absolvování bakaláře oborového dostudovat pedagogického magistra. Což teďka nám přišlo, že moc nefunguje, protože ti navazující magistři opravdu velmi navazují na ty bakaláře, kteří jsou také pedagogicky zaměření, což je i způsobeno tím, že to takhle vyžadovalo ministerstvo. To jako nespochybnuju, ale nemyslíme si, že to byla dobrá praxe. Tu praxi chceme změnit, chceme, aby tady byl prostor pro oborové bakaláře přejít na to učitelského magistra a zároveň to potom umožňuje prostor už těm, kteří vědí, že chtějí být učiteli od té střední školy, studovat rovnou v tom 5letém studijním programu, obzvlášť pokud jako vy máte za to, že ho dokážete naddesignovat nějak jako líp. A nám to nějak jako zásadně nevadí. Zase si nemyslíme, že by to byl nějaká jako zásadní, nebo že by to sebou nutně muselo nést nějakou jako kvalitativní posun. Záleží na tom, jak to využijete. Ale to rozhodnutí ještě teďka musí padnout po tom připomínkovacím řízení. Ale padne asi tak jako do 3 týdnů třeba. Tak pro nás potom bude zase třeba nějakou dobu, nějaký buffer časový, abychom na to měli samozřejmě možnost reagovat, co se týká akreditací, protože ten akreditační proces je poměrně hodně náročný. Když přejdu k tomu dalšímu cíli, tak to bylo větší internacionalizace, otevřenost, inspirace ze zahraničí. Já se tady nebudu asi ptát, jestli se tu internacionalizaci podařilo zlepšit. My jsme třeba měli tady na fakultě ten projekt Inspire 1, připravuje se Inspire 2, kde teda ta internacionalizace nebo to zapojení naší fakulty, interakce se zahraničními pracovišti je podstatně výraznější. Chtěl jsem se zeptat, jaká zahraniční inspirace by pro pedagogickou fakultu nebo fakulty připravující učitele by podle vás jako byla nejpřínosnější? Co jste tady viděli, co jste plánovali, co byste plánovali jako nejpřínosnější v tomhle směru? Myslíte teď nějakou konkrétní zahraniční inspiraci?
jako pro ten náš systém. Tak záleží, jestli máte na mysli konkrétní nebo princip, Jo. jestli by byl lepší nějaký princip. Jo. No, my jsme vlastně tam společně šli tou cestou a podpory těch krátkodobých výjezdů studentů do zahraničí, to je předmětem taky té výzvy teďko z OPEJAKu a potom naopak příjezdová mobilita těch akademických pracovníků ze zahraničí v těch jako pedagogických, didaktických a podobných disciplínách. To si myslím, že je určitě důležité. Chtěli jsme tam podpořit jako to, aby ti studenti navštívili výuku v zahraničí, aby ji reflektovali spolu s provázejícími učiteli, spolu se svými vzdělavateli z fakulty. To si myslím, že má i ten prvek budování jako té komunity praxe a zároveň získává studenta nadhled díky tomu, že vidí, jak to vypadá odlišně nebo stejně v tom zahraničí. Takže to si myslím, že je určitě jako přínos poměrně velký. A pro mě jako já třeba osobně hodně čerpám z té jakoby anglosaské literatury prostě o vzdělávání, z těch výzkumů, které v angličtině jsou jako nějakým způsobem považované, myslím, za významné jakoby globálně. A myslím si, že napojení tady na ten diskurs je pro nás prostě důležité. Tady jako padaly třeba otázky, jak moc se inspirujeme Německem nebo střední Evropou a podobně. Upřímně jako málo. Myslím, že to je proto jednak samozřejmě asi nějaká jazyková bariéra, já třeba jako německy moc nemluvím, ale myslím si, že ten diskurs vědecký se prostě odehrává v angličtině. To, co v angličtině globálně jakoby vychází a má velkou pozornost, tak tomu se věnujeme. A i to byly potom ty inspirace toho kompetenčního rámce. Byť jako třeba Rakousko a jejich systém praxí je pro nás důležitý. Teď se určitě budeme věnovat víc i tomu, jak funguje adaptační období v Německu, ten referendariát a jako podobné věci. A myslím si, že samozřejmě jako ty německy mluvící země mají určitě inspiraci, kterou máme sledovat. My jsme třeba víc sledovali ten taky klinický semestr, který se odehrával třeba v Berlíně a podobně, takže i tady z těch zemí nějaká inspirace přichází. Ale jako to, co je z mého pohledu klíčové, tak je navázání na ten jako globální výzkum v té angličtině. Já jenom abych vysvětlil, vy jste tady odpovídal vlastně na tu otázku, kterou se vám ukazoval před začátkem. To je jedna z těch otázek, která přišla před samotným zahájením, a sice, že rámec vychází tedy z těch anglosaských zemí a proč nebyly jako podklady použity, no teď mi to zmizelo, ale vlastně právě rámce německy mluvících zemí, zda byl nějakým způsobem zohledňována střední Evropa, takže na to jste v podstatě odpovídal, jenom aby kolegové byli v obraze. Já bych ještě možná řekl, že fakt u těch provázejících učitelů jsme se hodně inspirovali tou rakouskou praxí. A u těch kompetenčních profilů tolik ne. A já bych jenom chtěl říct, vlastně my v té reformě máme takový jako claim, že chceme do 10 let, aby ten náš vzdělávací systém učitelů byl inspirací v Evropě, což myslím, že jste zrovna vy se nám trošku smál za to. A jestli si vzpomínám správně, že jste to byl vy. A proto je důležitý jako vidět, jak se to v té Evropě dělá. Takže ono je nejlepší jezdit do těch zemí, kde se to dělá nejlíp, ale je užitečný jezdit kamkoliv a vidět, jak se to dělá někde jinde, aby jsme měli to srovnání, aby jsme tady jakoby, nechci říct nezahnívali, ale jsme malá země, no, jsme středně velká země s 9 fakultami a je prostě inspirativní vidět to i třeba v tom Polsku. Nebo může to být inspirativní. Už jenom třeba, že si řekneme, že to nechceme dělat tak, jak to dělají tam. A proto je to dobrý. A druhý aspekt jako ideový, co bych chtěl a proč i tak já inklinuju k té anglosaské vlastně tradici, protože umím mnohem líp anglicky než německy nebo francouzsky, ale taky proto, že tam je ta provazba na tu praxi mnohem větší. A nejen jakoby v tom studiu samotným, ale i v té vědě právě. A tam je třeba jako běžný, že ty děkani těch fakult pak jdou dělat ministry, nebo že dělají jakoby odborný aparát těch ministerstev. Což třeba v české praxi, jakože by akademici chodili, tak jako máme akademiky teďka ministra a premiéra, to je pravda. A to jsou rektory. Nás rektor je premiér, rektor je ministr. Přesně tak, ale ne, děkani musí pracovat. Ale jako ty exekutivní role moc jako nebyla, myslím, že to není taková jako praxe jako v těch anglosaských zemích a že nám třeba i chybí ta jakoby veřejná pozice těch univerzit jako think tanků nebo někoho, kdo komunikuje ty témata na veřejnost, kdo rámuje tu debatu a podobně.
A to je jakoby dobrý, kdybychom se trošku inspirovali, kdyby vlastně o tom významu kompetencí se vedla debata prostě víceméně široká, kterou by nevedlo ministerstvo vůči jako veřejnosti, ale kterou by vedly ty fakulty nebo ti odborníci vůči veřejnosti. A ministerstvo by bylo maximálně tím koordinátorem, který pak jako ten úzus nebo konsenzus vezme a nějak z něj udělá veřejnou politiku. Dobře, děkuju. Jestli není nějaký dotaz auditoria, tak máme vlastně další cíl a to bylo podporování zvýšení atraktivity učitelského studia pro kvalitní uchazeče. My jsme se tady jako fakulta zapojili do toho projektu, který jste k tomu vypsali, z toho jsme zaplatili vlastně EduDen loni, jestli tam máme něco letos, nevím, ale myslím si, že asi také. Takže ten projekt, asi myslím si, že z vaší iniciativy přímo tak vypsán byl. Nebyly to teda žádné moc velké peníze. Ale 5 milionů bylo na celou republiku. Na celou republiku. Takže já bych se chtěl spíš zeptat na tu atraktivitu, na tu podporu pro kvalitní uchazeče. Jo? Jakým způsobem, jestli tohle jste nějak řešilo jako směrem k těm kvalitním uchazečům? Úplně zcela konkrétně, co si myslím, že by měl být další krok, který jsme řešili s kolegy v pondělí nebo kdy, je, a to bych poprosil právě vás jako zástupce té akademické obce nebo přímo vás, že si myslím, že že je to potřeba, a jednali jsme to na platformě Asociace děkanů pedagogických fakult, teď nevím, s kým konkrétně všem jsem o tom mluvil, že samotné ty fakulty se můžou prezentovat vlastně ty výsledky nebo ty proměny toho studia, protože to největší překážkou je, si myslím, teďka jako ta informační asymetrie o tom, že si ty lidi myslí, že to tady vypadá jako před 20 lety a ono se to hejbe nějakým lepším směrem, ale moc se to jakoby neví. A to platí jak třeba o tom hodnocení finančním těch učitelů, tak i o tom, jak probíhá to studium. Takže když jsme třeba my analyzovali ty jako důvody, proč se sem nehlásí ti akademičtí nadaní, nebo část akademicky nadaných studentů, což máme teda nějakých jako SCIO testů, který většinou nejsou teda tím přijímacím řízením, ale ty uchazeči tam vyplňují, kam se jakoby hlásili, nebo kam by se hlásili, a ti, co vyplňovali, že by se hlásili i na pedagogickou fakultu a měli nějaký percentil, já nevím, jestli to bylo 80 nebo 70 plus, a uváděli potom důvody, proč se tam nepřihlásili nakonec na tu pedagogickou fakultu, tak nejčastěji to bylo ta jejich jako percepce toho, že to studium není prestižní nebo kvalitní. Což je jako percepce, nemusí to odpovídat realitě. A já si myslím, že bychom měli dělat to, nebo zástupci fakult spolu třeba s ministerstvem, tady nabízím, jako, že moc rádi to budeme dělat s váma, prezentovat to studium jako vlastně challenging, náročnou věc, která jako je náročná, o kterou je zájem a je prestižní. A to si myslím, že můžeme dělat jako vydáváním nějaké národní zprávy o přijímání tady do učitelských programů, což jsem trošku inicioval a nevím, vy jste to asi taky posílali. A zatím je to ve fázi, že máme nějak jako data o tom, jak se nám zvedají počty těch uchazečů za posledních x let. Když se ohlídnete, tak vidíte, že na naší fakultě vlastně od roku 2018 se poměrně výrazně zvyšuje počet uchazečů. To je ta horní linie. My jsme mezi lety 22-23 poprvé přesáhli hranici 4 000 uchazečů asi po 10 letech. Ale jako důležitá pro nás, pro naší fakultu, je ta spodní linie s těmi červenými body. My prostě nemůžeme navyšovat ty počty, pokud nedostaneme víc peněz, nebudeme mít možnost využívat větší prostory a zaplatit. A to je taky přidaná hodnota tady té transparence. Když budete mít zprávu, kde budete říkat, máme tady 5 000 absolventů každý rok, nebo 5 000 přijímáme uchazečů a tady dropout je, nevím, 40% a vůči tomu máme prostě reprodukční číslo těch učitelů při kariéře 38 let, jich musíme mít tolik a je tady diskrepance, tak je to dobrý, jakože se to dozvědějí ty lidi, decision makers, kteří o tom rozhodujou. A teďka ty informace nejsou úplně jako jednoduše k dohledání. Kdybych byl jako poslanec školského výboru a vyloženě se potom nepídil, tak to nezjistím. A měly by být. Já myslím, že ta transparence je jako velký jako nástroj, jak ty veřejné politiky zlepšovat. A tak si myslím, že by mělo vznikat jakoby na platformě všech pedagogických fakult vydávání každoroční zprávy o tom, rostou nám počty uchazečů,
roste jejich kvalita. To každá fakulta má trošku jinak, jak může hodnotit tu kvalitu. V Brně třeba dělají ty testy studijních předpokladů, tak vidějí, kolik měl ten poslední přijatý v průběhu let. Nevím, jak děláte vlastně přijímací řízení vy, jestli dokážete vyhodnocovat, že se ta kvalita zlepšuje nebo zvyšuje, ale každá fakulta tam může na jednom místě říct, jaký mají požadavky a jak se jim jako jeví ten přijímací systém nebo jako efektivní, nebo jak se vyvíjí ta kvalita těch uchazečů, a jaký mají třeba drop-out. A takováhle zpráva může být základem té debaty, aby jsme začali vést tu debatu, jestli teda máme těch absolventů dost, jestli ty přijímací řízení jsou jako, nebo jestli nám roste ta kvalita těch uchazečů a pak z toho můžou být ty claimy do novin, že těžší se dostat sem než na právnickou fakultu, což třeba v některých oborech je těžší. V některých oborech u nás určitě to těžší je, ale jako jestli by tady nestačilo, kdyby prostě do fondu P se dal třeba trojnásobek a my jsme mohli bez ohledu na tom, co udělá univerzita s těmi prostředky, protože to je ten problém. My jsme měli i limity, jako kolik počtu studentů můžeme přijmout. Tak kdyby prostě ministerstvo strojnásobilo fond P, aby jsme mohli přijmout větší počet studentů. Jo? No a myslím si, že prerekvizitou k tomuhle rozhodnutí je jako etablovat ten problém, jak se to povedlo těm medikům, kteří tam na tohleto péčko využívají, že je tady diskrepance mezi tím jako potřebou toho státu po těch absolventech a tím, co jsou schopni vyprodukovat ty fakulty. Pak to může vést k tomu politickému rozhodnutí, který já udělat nemůžu, že se třeba jako rozhodne, že se má dělat nějaká intervence, která podpoří jako já jsem se tady u toho chtěl ještě zeptat toho PR, teda těch fakult. Nemyslíte si, že tady mohlo dojít k situaci, kdy některý hráči v tom mediálním prostředí v podstatě těží z toho, že ten obraz fakult je negativní, protože prostě postavili na tom jako svoji existenci? No, nevím. Jako, jestli myslíte poskytovatele nějakého DPS-kového studia, tak to je celkem paradoxní. Myslím, že se to na tom jako spolupráci 3letý naší ukazuje, že třeba takové organizace jako Učitel naživo zrovna, tak je paradoxně ten, kdo se snaží jako být za zájmy těch fakult, protože oni se sami uvědomují, že oni ten systém nikdy nespasí, i kdyby to dělali jako to, co dělají v nějakém větším, nebo sami si uvědomují, že to asi nemůžou dělat úplně plošně a byli by rádi, kdyby to vlastně nemuseli dělat vůbec. A kdyby ten systém jako co nejvíc odpovídal těm jejich představám. Takže tam jako myslím, že není žádná lobby, která by jako stála proti fakultám, že proti fakultám hodně stojí to přesvědčení a třeba i velké části politické reprezentace, hodně jako poslanců, co se zabývá vzděláváním, tak jsou třeba bývalí ředitelé škol a oni nemají moc pozitivní jako mínění o fakultách, protože ho vnímají jako tak, jak ho vnímali, když ještě učili nebo když prošli oni tou fakultou a podobně. Takže tam si myslím, že jako je prostor pro fakulty měnit ten obraz o sobě, a že to nejsou paradoxně nějak jako neziskovky nebo jiní hráči, ale spíš to jako ta legacy toho blbý reputace těch fakult. Já nechci dlouho zdržovat, ale jenom teda chci se zeptat na něco jiného. Vrátím se ještě k tomu, co tady říkal pan děkan, což myslím, že je výborný, když se podíváte na ten graf, tak pro vás jako ministerstvo by mělo být jako možná zajímavý, že vlastně vůbec nejde o nějaký problém zvyšovat naší atraktivitu. My asi jsme poměrně atraktivní, ale protože tady v kraji je nedostatek učitelů, tak by fakt asi bylo dobrý nám třeba tady ten fond P navýšit, jestli nezvážit, že jsou rozdíly třeba regionální. A nevím, jak třeba v Praze nebo v Brně, ale tady v tom našem regionu by se těch našich produktů, těch absolventů teda určitě užilo víc. To je jedna věc. Ale já jsem se potom chtěla jenom zmínit, a to tady nemá smysl řešit, ale že možná ani tak nejde o atraktivitu pedagogických fakult. Já ji nepovažuji za nějaký velký problém, nebo necítím, že by studenti jako tady měli nějaký negativní komplexy, ale atraktivita učitelského povolání, která já jsem v praxi x let dlouho a teda bohužel z mýho pohledu ten přístup veřejnosti, ten obraz učitele na veřejnosti klesá za ty roky. Mě to štve, já vím, že s tím tady nic neuděláme, ale to považuji za horší, než teda řešit atraktivitu vzdělání pedagogické.
A jenom to doplním. Jo. My si děláme už několik let šetření, kolik procent našich absolventů odchází do škol. A bylo to okolo 90% z těch učitelských studijních programů, ale v letošním roce to kleslo o 6% bodů. A já mám hypotézu, že prostě to, co se rozpoutalo teď kolem učitelské profese, tak je v podstatě opak toho, co bylo v těch minulých letech, jo, kdy učitelům stoupaly peníze, všichni se vyjadřovali, jak jsou potřební a tak dále. A vypadá to, že ten systém je prostě poměrně hodně senzitivní, a že tam je určité procento těch absolventů, kteří prostě nejsou rozhodnutí. A to, že i ministerstvo jako dělá jako kroky, které jsou potom interpretovány některými skupinami a ten obraz je opravdu prostě negativní. Teďko se, že učitelé chystají stávkovat a tak dále. O financování vysokých škol a jak se k tomu vyjadřuje, nebo jaká je kolem toho kampaň, tak jako vůbec nemluvím. Takže jako to je ono, jako ten obraz možná v té společnosti je založený ještě trošku na něčem jiným. A já jsem dostal od vás zřejmě teda výzvu, abychom řekli, kolik máme přijatých. Šlo o přijatý, ale my přijatý prostě nám přijatý nerostou, protože my jsme omezovaný jednak prostorem, jednak limitama z univerzity a jednak počtem lidí, který jako můžeme zaměstnat za ty peníze, které dostáváme. Ale rostou nám uchazeči. Podle mýho názoru stát nebo ministerstvo na to nereaguje. No, říká jenom, že učitelé jsou třeba, ale teď už ani vlastně to ne. No, to je hodně složitá otázka, možná to je hodně dlouho. Určitě je to regionální problém a aprobační problém, protože paradoxně, a to je pravda to, co ministerstvo teďka říká, i když je to nepopulární říkat, je pravda, že nám jako rostou počty učitelů poslední dobu. Od reformy financování rostou každý rok prostě o 7 000 úvazků třeba počty učitelů. A většina z nich se vrací třeba do profese, mají kvalifikaci a vrací se do profese nebo se dodělávají kvalifikační předpoklady. Takže jako globálně těch učitelů i v přepočtu na žáka, na ty výkony máme víc, než jsme měli třeba před 5 lety. To je pravda. Otázka je, jestli to je efektivní, jestli to chceme takhle, nebo jestli to je nezamýšlený důsledek reformy toho financování. A to je zcela legitimní se o tom takhle bavit, protože ty zdroje nikdy nebudou nevyčerpatelný. Já bych si přál, aby třeba bylo na školství šlo 10% HDP, ale asi nikdy nepůjde. I kdyby šlo ten průměr OECD, tak máme prostě, vždycky budeme stát před rozhodnutím, chceme mít o 10% víc učitelů, nebo chceme mít o 10% vyšší platy učitelů. Vždycky to bude nějaký trade-off. A je legitimní se jako bavit, co je tou jako efektivní intervencí, jak jsou co nejefektivněji vynaložené peníze. To je jedna věc. A tady nás to čeká, teďka se ta otázka té efektivity jako otevřela. A vnímají to úkorně ti učitelé, ale ono to není jakoby nějak útok proti učitelům. To je možná škoda, že se to takhle, no určitě škoda, že se to takhle interpretuje. Naopak učitelé, a to je paradox, který já sám nevím, jako nemám pro to vysvětlení, učitelé jsou dlouhodobě v průzkumech veřejného mínění od CVVM na 4. místě nejprestižnějších povolání hnedka za lékaři, zdravotními sestrami a vysokoškolskými učiteli. Ty jsou 3. Čtvrtý jsou učitelé v regionálním školství. A přesto je to vnímaná profese jako sice záslužná, a kterou nechce ale nikdo dělat. Což ta hypotéza je, že to jsou ty finanční podmínky a představa o tom, jak je ta profese náročná, že prostě s těma dětma to je náročný. Spíš než, že by si toho ty lidi nevážili. Oni se toho třeba váží, ale nechtějí to dělat, jako si váží práce, nevím, ošetřovatelek a taky to nechtějí dělat. A ty finanční podmínky se poslední dobou jako zlepšily. Stát se zavázal, že budou jako fixovaný na nějakých jako procentuálním příjmu, který je zaručuje jako důstojný odměňování minimálně těch učitelů. A to, když vydrží, tak myslím, že je velkým, jako je zárukou toho, nebo předpokladem toho, aby se hlásili ti lidé, kteří o tu profesi mají zájem, protože jim zajistí důstojný jako žití v průběhu celé kariéry. A co můžeme dělat víc, je, že děláme ty vlastně kampaně, kterou jste zmiňoval, že jako se snažíme tu vysvětlovat té veřejnosti vlastně, že obsah té profese, aby jsme právě odstranili tu jako pocit z toho, jak je to jako nevděčná profese, že to je vlastně velmi naplňující povolání. A k tomu financování možná chtěl asi Matouš náš plán nebo naše přání spíš, který uvidíme, jak nám vyjde. Jo. No, v současné chvíli neexistuje něco jako kontraktové financování přípravy učitelů a nedokážeme právě reagovat na ty regionální rozdíly v té potřebě.
protože jednak nezbíráme ty data ohledně počtu uchazečů, počtu studentů a potřebě vlastně počtu učitelů v daném regionu, respektive sbíráme to jako částečně. Bylo tady zvláštní šetření k tomu ve školách a teď by se mělo konat vlastně znovu jakoby přesné šetření ohledně počtu učitelů v daných aprobacích a podobně. A jako já třeba bych si přál, aby vzniklo něco jako registr učitelů, abychom měli tyhle ty data jako mnohem více jako snadno dostupná. A pokud se podaří je potom spojit právě s těmi daty jako od vás, tady si myslím, že je hrozně důležitá ta spolupráce, kdyby fakulty připravující učitele tyhle ty data sbírali a agregovali dohromady a vlastně sdíleli s ministerstvem, tak si myslím, že pak může přijít ten další krok, což je snaha o nějaké kontaktové financování, to znamená, aby vlastně stát řekl, je tady poptávka v daném regionu, v těch oborech, zvýšíme financování prostě v ukazateli P nebo nějak jinak a počet se může zvýšit. To myslím si, že teď to ten systém jako neumožňuje. A ty kroky, které k tomu musíme udělat, tak je nejdřív, myslím, příprava právě té datové základny a myslím, že to je zvládnutelné, není to asi úplně jako nereálné a musíme se na to společně zaměřit. Moc děkuju. Už se nám blíží konec a já jsem tady zaznamenal další otázku, která si myslím, že bude výbornou tečkou za tím dnešním setkání, za tou dnešní diskuzí. Tak otázka. Chtěla bych poděkovat za vaši práci i nasazení. Rozhodně je vaše práce viditelná a věřím, že bude mít dopad. Jaký je váš osobní cíl v reformě pregraduální přípravy učitelů? Co si nejvíc ohlídáte? Tak Matouši, jestli začnete. Děkujeme moc. Nejdřív řeknu obecně, že můj takový osobní cíl nebo přání je, abychom spolupracovali delší dobu a průběžně, protože jenom potom to může mít opravdu nějaký jako pozitivní efekt. Takže abych si přál, abychom se tady takhle sešli za rok, za 2, za 3 a i při mnoha jiných příležitostech. Tak mladistvě. To doufám. Protože jako prostě ty reformy mají velmi jako dlouhou a takový ten, jak to říct, ten faktor prostě nějaké účinnosti a pozitivního dopadu. Tak to je, myslím, to úplně nejdůležitější, abychom spolupracovali dlouhodobě. A řada dalších institucí a lidí doufám, že se k tomu ještě postupně připojí. A jako jenom úplně něco konkrétního, tak pro mě osobně třeba jsou důležité ty DPSky, kde si myslím, že to bylo dlouho jako poměrně málo viditelné téma a trošku podceňované. A je to minimálně 20% učitelů každý rok, nově kvalifikovaných, možná i víc. A myslím si, že tam máme teď opravdu všechno v rukách, abychom to společně posunuli trošku dál. Tak na to se těším. Já jsem chtěl říct taky ty DPSky. Já když jste dával na sociální sítě pozvánku na to dnešní setkání, tak si to všimla moje sestřenice, se kterou jsem se včera viděl, a na nějaký oslavě velký rodinný a ona si ke mně jako odchytla a říká, co tam budete řešit, protože ona je vystudovaná molekulární bioložka a pak studovala DPSku, aby mohla učit na základní škole biologii. A strašně to frustrovalo, že jí prostě většina toho studia byla o té biologii a ona se chtěla naučit, jak učit, když jako, už měla vystudovanou tu biologii. Tak říkala, jestli se to změní, tak jsem jako jí slíbil, že jo, snad. A mám na tom i osobní zájem, protože bych jako rád třeba v horizontu 5 a víc let si tu DPSku udělal. Takže učil bych třeba nějaký společenský vědy nebo tak. A v horizontu třeba delším 10-15 let bych možná i na nějaký té fakultě jako třeba si udělal ten doktorát a dělal nějakou vědu. Takže obojí tohleto ty DPSky i ta věda, kde se dá dělat fakt jako mě to strašně, je to paradoxní jako právníka, ale strašně mě jako baví ta věda a ten vlastně takový trošku možná až recentní trend toho, ty kvantitativnosti těch společenských věd. Ohlídáte vlastně rozvoj té vědy, na co se ptala paní docentka, abychom měli navázáno na pedagogické fakultě? Já si jako myslím, každý téma, každý den mám nějakou poradu na ministerstvu, ze který by byla krásná dizertace. Akorát jako nemám čas takže já potřebuji ty lidi, kteří mi ty dizertace budou psát a já bych jim to třeba se připojoval svůj podpis pod ty články a pak bych jako měl velký tady citační dopad a tak. Ale je strašně moc dát, který třeba ministerstvo sbírá a moc jako nespracovává. Já bych byl rád, jako kdyby to bylo otevřený. Je strašně moc výzkumných témat, které bychom potřebovali jako prozkoumat a mít
jako úplný základy, nějaký prostě systematic review na konkrétní témata neexistují nikde tady v českém prostředí, si myslím, na většinu témat. A už vůbec ne jako nějaká originální věda. Takže já si najdu v průběhu tady působení na ministerstvu něco, co mě bude nejvíc jako bavit a pak se tomu budu vědecky někdy věnovat, až odejdu z ministerstva. Takže já vám oběma budu držet palce, aby se to, co si ohlídáte, se vám splnilo. Moc vám děkuju, že jste přišli a že jste s námi tady diskutovali a myslím si, že to byla velmi užitečná, přínosná diskuze. Dozvěděli jsme se a vyjasnili jsme si spoustu věcí. Takže moc děkuju. Vám všem děkuju, že jste přišli. Překvapivě pro mě to bylo méně zúčastněných než na Ondřeje Štefla a budu si to muset nějak teda zanalyzovat pro sebe, ten důvod, protože já jsem předpokládal, že naopak tady bude lidí podstatně více, protože ta tématika pro nás byla daleko jako bližší, osobnější a myslím si, že se prostě každého z nás na fakultě bytostně týká, jak vyučujících, tak studentů. Poslední z těch setkání tak bude se sociologem, který se zabývá vzděláváním, Karlem Gargulákem. Já nevím, jestli to bude přímo panelová diskuze, nebo to bude nějaká forma přednášky, nebo něco podobného, protože to je člověk, který má z mého pohledu mnoho dat, informací, které by nás měly extrémně zajímat, protože právě ty sociologické a sociální dopady na učitelskou profesi a to, jak bychom na ně měli reagovat, tak to je to, s čím on se i s pomocí pak research vlastně zabývá. Takže vám moc děkuju, že jste přišli a přeji všem příjemný zbytek dne.